No, takže... Jo, hlavně mi tady neskákej za krk, ty vole. Nacházíme se v Saském Švýcarsku v oblasti zvané Affensteine na věži s názvem Wolfsturm a provozovali jsme tady horolezecký sport. Vybrali jsme cestu s názvem Südostwand, což znamená jihovýchodní stěna. A je to teda cesta, kterou udělal Čech Joska Čihula. Pokud se nepletu, tak je to vlastně úplně jakoby první cesta, kterou v Saském Švýcarsku udělal Čech. A udělali teda v roce 63. Ta cesta teda nastupuje nebo začíná takovým jako traverzem, kdy jako originálně se má líst úplně jako za hranu vlastně do údolní stěny, tam kousek nahoru a pak se jako přes tu hranu zase vrátit. Ale on tam je asi pravděpodobně nějaký vylomený blok nebo něco, takže se to vypadá to, že dneska se to leze tak jako různě, tak dneska my jsme to jako oblezli za tou hranou, ale bylo tam takový jako zvláštní, ale to není jako úplně to gro té cesty, takže jakmile se tam člověk nějak jako vyhlumejzne nahoru, tak jakýmkoliv asi způsobem, tak se to dá jako uznat. Tak to bylo nepříjemný teda. A potom teda začíná taková jako spára, o něco širší, ale leze to tak jako okolo, sem tam nějaká smyčka a pořád ještě docela jako lehký lezení. No a ta spára potom jako končí a tam to začíná být docela zajímavý, protože už tam dělají dva docela takový těžší kroky nad docela dobrou smyčkou. A teprve potom je teda první kruh, což třeba ten Joska Čihula je vidět, že on doopravdy měl jako tady proto jednak jako cit, protože ta smyčka tam je jako dobrá, ale jinak, že se jako nebál a doopravdy se snažil ten kruh jako dát tam, až kde je doopravdy potřeba. Fuj. Tak to bylo docela zajímavý. No a člověk se dostane do takový chlišť, jako doleze ke kruhu prvnímu a tam to začne být docela zajímavý, tam se musíš tak jako porovnat, naskládat se zase do takové jako spárky, ale zase to spíš člověk jde tak jako různě okolo a pobírá tam takový jako dírky jako na jeden prst, na dva prsty. A pak teda se leze kousíček asi třeba 5 metrů, 4 metry spíš teda ke druhému kruhu, ten se jako cvakne, taky teda z takový jako zajímavý pozice, že je docela těžký se tam srovnat. No a od něj se dělá jako úkrok do takového žlábečku, taky jako hodně zajímavý lezení, obzvlášť třeba jako na on-site, si myslím, že tam, aby se člověk jako srovnal a našel si to, tak prostě to není úplně jednoduchý. No a tím žlábečkem se pak dolejzá až na vrchol a furt to je vlastně jako už třeba ty 2 metry pod prvním kruhem a pak přes ten první kruh, druhý kruh a tady ten žlábeček, to je furt jakoby těžký docela lezení. No, kolem třeba toho 8 nebo něco takového, 8B. No, takže cesta to je jako zajímavá i tady z toho hlediska, že musíš umět jako trošku smyčkovat, abys vlastně se vůbec dostal k tomu prvnímu kruhu a pak už to je jako relativně zajištěný, ale zase to je jako takový jako vytrvalostně, technicky a takový se tam jako poskládat, takový jako neobvyklý kroky to jsou. A je to teda moc hezký lezení, každopádně, no. Ty jo, chci mi krev. Normálně. Já už jsem teda tuhle cestu jednou lezl, je to asi půl roku a musím říct, že mi to přišlo vlastně furt stejně těžký. Jakože jsem si možná myslel, že to bude třeba o něco lehčí, ale ono tam je takový, jak tam jsou takový jako dírky a člověk se tam vlastně pokaždý nějak jinak srovná a vlastně nakonec ti to přijde, i když to lezeš třeba už po druhý a trošku o tom něco víš, tak stejně, když mezi tím je rozestup půl roku, tak si moc toho nepamatuješ a stejně to tam pobereš nějak blbě prostě a pak ti to třeba přijde těžký. No. Ta historie je zajímavá vlastně tím, že ten Joska Čihula, on jim tím, že to vlastně vylez, tady tu cestu, tak jim vylezl nebo vyřešil takový jakoby trošičku jako poslední problém té doby, i když jako samozřejmě víme, že jako poslední problém doby je jako
trošičku blbost, protože když se jako vyleze nějaký poslední problém, tak se pak najde jako další problém. Ale v podstatě po tom, co on to vylez, tak se zvedla nějaká taková jako nacionalistická trošičku jako vlna a vlastně tu cestu mu jakoby zrušili, protože vůbec jako nevěřili, že by jako mohl udělat nějaký tady týpek jako z Čech, který jsem prostě přijel a vylezl takovýhle jako problém. On teda potom na neštěstí jako tragicky zahynul pár let na to v Tatrách a potom se to nějak jakoby otevřelo a jeho kamarád jakoby z Liberce, se kterým hodně lezl, Míra Machovič, tak se do toho nějak jakoby obul a nějakou korespondenci hrozně to řešili tady jako se zdejšíma skoro až lezeckýma úřadama, nebo že tady se to bude jako hodně vážně. Takže ty kruhy se zase dali nazpátek, ty vytlučený a údajně jakoby Bernd Arnold to pak jakoby prostoupil a uznali mu to teda nakonec, jako že to udělal on, tu cestu. Ještě jsem vlastně zapomněl říct jednu věc, že to je Meisterwerk, že oni dokonce potom, když mu ji teda jako uznali, tak ji zařadili v roce, to byl nějaký rok 74, kdy vlastně udělali seznam jakoby nejtěžších asi cest té doby, bylo jich asi 90 nebo něco takového. A takže tam tady tu cestu zařadili a vlastně tam bylo nějaký pravidlo, že kdo vyleze určitý počet tady těch cest v jednom roce, tak se stane jakoby vlastníkem nějaký třídy Meisterklasse nebo něco takového. Takže ta cesta jakoby patřila tady do toho seznamu, což vlastně i potvrzuje její jako náročnost na tu dobu a obtížnost. Tak jo, tak zruš! Co se týče jako lezení na písku, tak já vlastně radši asi, jako dá se říct, že radši lezu Sasku, protože mně to tady vlastně přijde jako paradoxně bezpečnější. I když je tady jako trošku ta nevýhoda, že člověk třeba popis cest jako luští z toho průvodce jako německy, což ozvlášť jsme tady jako začínali, tak to občas bylo taky jako kuriózní, že moc jsme třeba nevěděli, jako co vlastně tam máme čekat v té cestě. Ale zase na druhou stranu mně přijde, že ty průvodce tady mají jakoby přesný klasifikaci, že mají jako srovnanou. Oproti našemu písku si myslím, že to je dost velký rozdíl. A ještě mi přijde, že nebezpečné cesty tady mají jako vykřičník, jako doopravdy nebezpečný. A ty zbylý vlastně je vždycky, když je nějaký průšvih, tak tam je kruh nebo prostě dobrá smyčka, nebo že mně to přijde jako všeobecně to pískaření tady jako takový, že bych to klidně doporučil. Já jsem jako všeobecně zjistil, že prostředí je pro mě jako důležitý, že když jako lezu, tak mám rád jako líst na pěkných místech. Takže i vlastně proto třeba si myslím, to Sasko tak jako by přitáhlo svým způsobem. Ale třeba při tom samotném lezení asi to zase tak jako nevnímám. To spíš, když si dám nějakou lehčí cestu na rozpink a něco, tak si člověk tak jako leze a jako kouká, tak to je jako fajn. A pak samozřejmě na vršku. Jakože to se mi na tom líbí, že vlastně tady v Sasku se leze jenom jako na věže, tady se vůbec jako na masivy neleze. A tím pádem vždycky dolezeš na věž, tam dobereš jako kámoše nebo kámošku a prostě sedíš, koukáš do kraje a takový to je pěkný, no. No jo, máme ho, hele. Hore zdár. Tak bych napsal novou stránku. Ty vole, tak čus, Bergheil. Čau. Bergheil tam je, Vondřej en Maštus, Vítringsdu, Zookletersdu. Trošku něco ze života jsem tam chtěli přidat. No. Co to je za housky, ty vole? To jsou nějaký škvarkový housky. Škvarkový housky. Tak prosím, ty vole. Ty vole. Houska letí do údolí. Ty vole, siesta takhle na vrcholku. Laváče ještě jsi mohl vytáhnout. Mám dole, ale. Ty máš dole, nekecej, ty vole. Taky, jo.